já vás vítám u tohohle videa a dneska tady budeme vařit s Larrym tajné recepty. No pojď sem. Ahoj lidičky. Tak asi můžeme jít na to. Takže jako první recept tady máme meloun s nugetou. Takže na meloun namažeme nugetu. Jo, a jestli jste zjistili, nejsou to normální recepty. Otevřeme nugetu a odsáčkujeme meloun. Takže teďka vydypuju tady tuhle nugetu na ten talíř. Takže jdeme na to. Taky to stačí. Vezmeme melonek. Tak co, jaký to je? To je boží. To je boží. To je boží. Co? Já si dám ještě jakam, to je nejlepší. Jo. Okay, jdeme to zkusit taky. Ježiš, To je dobrý. to je reálně dobrý. Takže tenhle recept je ověřený. Takže zkoušíme tady domácí čili od dědy na prstu. Kam, ty se zableješ, kam. Ty zhoříš. Já na reakci. Na. Máš tam reakci. Fuj, kam vypěte Vincentku. Ne, to je šťáva. Na. Jako docela se bojím, tak jdu na zádu já, teď. Ok, ale jdeme zkusit taky. Máme tady mlíko. Já to nechci zkoušet, ty. A dej si na prst pěkně, no. Ok? Hodně. Víc než já se tady. Jo, to je dobrý. To je hodně? To je v pohodě. Tak pojď. No jak se. Dobrý. No jak se. Já už jsem naváchat, no. No dej si. Mlíko? Blížko si dej. Dobrý, tak budu čekat, dokud si to mlíko nedám. Já se dám za chvíli. To začíná teprv, ty vole. Tak se na mě bublá to mlíčko. Kámo, se musím dát, kámo. No tak si dej, no. To přežiju bez mlíka. Čau. Nebudu pít vodu. Jo, ok. Takže jako druhý recept tady máme citron se sýrem. Absolutně dobrý recept. Wow. Jo. Taky to poliju. A? Fuj, kámo. Ne, To se posral. to je hrozný. Je to dobrý? To je hrozný. Tak mňamka. Si mi to bude chutnat, tak jsem fakt divný člověk, ale jako na všechno, takže kromě hub. Tam se ti to nevelilo, ne? Jo, už je to líp. Zopěvá, kámo. Tak nic, tak tohle je neověřený. Takže jako další recept tady máme chlebový toast. Toast, normální toast, já vám Ale ukážu, kde- jak se dělají normální toasty lidi. Nevíte si? A víte s čím? Ne, no, šunka, sír. to jsou normální toasty. To dělám normálně doma. Počkej, já teď na to dám třeba několik plátků. To je strašně slabý. Jedna. To už je dvakrát větší než ten chleba. No dobrý, jako to stačí. Tak se podíváme, jak to bude chutnat. Kámo, to z toho nedostaneš. Ale určitě, bráno, to podívej. To kapelu neznám, vole, ty jsi úplně. Top 1 majster Tak, šéfče. jakože uklízet ten toast, to až bude zábava. Počkej. Tak, ty jsi... Víš, já ten... Top 1 nejlepších kuchařů na světě. To ne, kamo. To ne.
ty. Počkej. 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 Dáme kapel. Kámo, nemůžeš dát na talíř? Jo, talíř. Ježiš, to je ubožák. Počkej. Už se to žhaví. No. A jdeme se podívat, jak to vypadá teď. Ok, ale necháme to tam ještě to hrozný. Tak jdu testovat pínu, jo, upřímně. Koho navrátíš, mě nebo jeho? No, tak pojď. Dobrý, já končím s tebou. Ten si říkala mega dobrý. Jdi pryč, nebo? Au, to, kamo. To trošku spadlo. No, jde vzít dolů. Tak jak jde? Ježiši. Ověření nebo nevěření? Takže my to tady ochutnáváme, ale jako není to špatný, teda vypadá to zajímavé. Jo, on byl jenom chvilku sír, jo? Takže s ním něco jisté. Ne, to jsem ne. Jako? Ty vole. Když to taky bafíku. Ne. Dáme. On mě chtěl sežrat pest. Takže jako další recept tady máme nektarinku. Politou citronem. No. V misce. Takže pojďte se podívat, jak se to na recept dělá. Takže jako první. Jo, docela jablko, no. Tak jabko, kámo. Může. Takže teď jdeme naporcovat ještě. Kámo, nemusíš porcovat na prstíky. Jdeme naporcovat to maso. Tak si mám ufikl prstík. Asi já to mám. No, já nebudu volat sem to. On si s ním dává záležet, že jo? Úplně... No, nebudu jíst. Budeš to jíst sám. Pecky. Okay. A ještě jedna specialitka. Aby to všechno bylo dobrý. Já to posypci to. Kámo, to To bude dobrý. to je celý, ne? Ty jsi blbej. Já se to říkám. OK. Dáme na to. Počkej, bože. Shaky. Kámo, to je prasárnička. Já to nebudu jíst, ale. OK, máme to tady, jdeme to ochutnat. Můžu taky? Tak to není špatný. Jo, tak mi dej. Vážně to není špatný. Jako, Není to špatný. Ještě jedna kampa čokoláda. OK. Dávám tam. Jako mu to asi nechutná. Takže tohle je pro tohle video už všechno a za 10 lajků natočíme druhý díl Ice Lerim. Takže se mějte dobře a čus.